Dámy a pánové, přeju vám všem krásný pátek. Pojďme se společně podívat na nový shop, protože většina z vás má dneska poslední školní den vysvědčení, tak jsem si pro vás přichystal soutěž na hlavním kanále, která bude dostupná v 6.45 v 7. Je to o jakékoliv skiny ze shopu, můžete se všichni zapojit. Není nic k tomu potřeba, jenom splnit dvě podmínky, napsat něco do komentáře u toho shortu, takže se zapojte, plus v tom shortu pro ty nejrychlejší jsou i nějaký navíc kody, takže pro vás takhle, kdo koukáte na shop video dřív, tak doporučuji hned kouknout, odkaz budete mít když tak v komentáři. Dva dotazy od vás, první od Gramose, ten se ptá na CandyX, kdyby se mohl vrátit. Většinou CandyX vracejí od listopad, prosinec, takže počkat si. A Major Laser, dotaz od Petra, Major Laser se vrátí, jakmile dostane LEGO variant, to jsme řešili ve videu, které vyšlo před 3 dny na hlavním kanále. Tak co bude dneska, Summer Skinny, to je stejný, Midas je zpátky, OK. Midas se back za kolik? 2,5 bude v shopu do... No, 2 dny. Tak, zvlášť. Mám tady emote. Já myslím, že tohle je spolupráce s Piráty z Karibiku, ale není. Takže novej emote za 400 V-Bucksů. Moro je zpátky díky LEGO variantě, pickaxe, glider, wrap a emote, intensity. Oni nemůžou prostě dát celý bundle. Jdeme dál. Kid Bash? Ty, kdy dostal LEGO variantu, to ani nevím. Máme tady... tak tohle je hodně divná cena. Proč je emote za 400? PMO stojí 500 a když máte všechno, tak... WTF, to je divná hodně sleva. Jdeme dál. Emote? To je stejný. Vrátili Raven Team Leader, to psali. Že ji teď vrátěj za 1600 úplně všechno, i s pickaxem. Tak, Summer to typu, že bude stejný, myslím, že už nejsou další letní skiny, jako nový líknutý. Tak, Locker Bundle to je stejný, auta jsou stejný. Dneska jsou vlastně nové gem tracky, yes, Titan a Titan, jestli se nemýlím, 5. A dámy a pánové, tohle dnešní shop, zapojte se za chvilku do soutěže, která bude dostupná hned ráno. A jo, snad budete mít krásné vysvědčení, užijte si letní prázdniny a my se zítra uvidíme u dalšího shop videa. Zatím ahoj.